Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete podepsat PDF dokument na vašem iPhoneu. Takže na vašem iPhoneu musíte jako první krok otevřít onen PDF dokument, který byste si přáli podepsat. To můžete udělat například přímo z e-mailu, kde vám PDFko přišlo jako příloha. Případně pokud jste si PDFko stáhli do vašeho iPhoneu, naleznete ho v aplikaci Soubory, kde si tento dokument můžete vyhledat a také kliknutím otevřít. Poté, co máte váš PDF dokument otevřený, tak v pravém dolním rohu klikneme na ikonku tužky, tímto se nám zobrazí možnosti úpravy našeho PDF a zde v pravém dolním rohu klikneme na ikonku plus. Následně se nám zobrazí podmenu a zde už můžete vidět položku Přidejte podpis, takže na tuto položku klikneme a nyní si tahem prstů po obrazovce napíšeme náš podpis, který bychom do PDF dokumentu chtěli vložit. Pokud máte podpis vytvořený, v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Hotovo, tímto je náš podpis vložen do PDF, na tento podpis tedy nyní prstem klikneme, podpis se nám označil, nyní ho tahem prstu po obrazovce můžeme přesouvat na místo, kam bychom podpis chtěli umístit, dále podpis ještě můžeme zvětšit nebo zmenšit posunutím daných rohů a pokud máte podpis umístěný, v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Hotovo a jak můžete vidět, PDF dokument byl tímto úspěšně podepsán, takže nyní ho můžete dále sdílet nebo s ním pracovat. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.